Přátelé, chcete si vydělat, zajímá vás etické investování a chcete se přitom ještě úplně omylem dovzdělat o ekonomii? To během pouhých třeba 5 minut. Pak jste tady správně, přitáhl jsem vám ekonoma, který vám poradí. Ten produkt, který vám teď představíme, je navíc úplně skutečný. Čímž se liší od většiny ostatních na internetu dneska. A je skutečný a docela etický. Docela. Tak jdeme na to. Ano, nešálí vás zrak, zkoušíme rozjet nový formát, říkáme tomu short škrt a tohle je pilot a naším cílem je vysvětlit nějakou ekonomickou aktualitku toho týdne. Takhle, když Peťa říká týdne, ono by to mohlo vypadat, že to budeme dělat každý týden. To ne, to je samozřejmě moc hezká ambice, ale víte, jak ono je to s ambicema, ty nic nestojí. Ano, jak říká krátká báseň Magora Jirouse, kdybych měl ambice, měl bych jich více. Výhod tohohle formátu je hned několik, tou první aspoň teoreticky je, že u něj budeme vidět. Ano, teoreticky. Podcastová scéna se tváří, že je to výhoda, já si tím nejsem jistý. Podle mě tím podcasty opisují takovej kruh, jakože nejdřív objevili rozhlas, pak televizi a živáky jsou vlastně takový divadlo, takže všechno už tady bylo. A od moderátora podcastu roku Lukáše Hejlíka jsme dostali taky zpětnou vazbu, že na tom podcastu děláme úplně všechno špatně. Což je hypotéza. Druhá hypotéza je, že špatně je systém. Ano. Mimochodem na podcast roku.cz pro nás můžete pořád hlasovat, to by nás hodně potěšilo, já si kvůli vám zapnul i kameru. Takže aby jsme otestovali tenhle nový formát, tak záměrně jsme vybrali nejnudnější možný téma ze všech aktualit a to jsou dluhopisy. Konkrétně státní dluhopisy, ty jsou ještě nudnější. A motivoval nás k tomu fakt, že já tomu vůbec nerozumím, zatímco tady ekonom si je koupil, což slibuje ideální podcastovou dynamiku. Takže začneme tím, že Honzo vysvětlí, co jsou státní dluhopisy. Stručně. V principu stát si půjčuje peníze. OK, což je osvěžující změna, protože většinou si stát bere peníze. Ano, stát pravidelně vydává dluhopisy, což je prostě papír, který říká, že mu někdo půjčil a stát mu někdy musí ty peníze vrátit i s úrokem. A místo toho, aby si půjčoval jenom od bank a finančních institucí, což dělá dennodenně, tak si teď půjčuje přímo od lidí. Což je dobře. V principu jo. Oni státní dluhopisy jsou v podstatě bezriziková investice a teď se k nim běžný lid může dostat úplně napřímo, bez prostředníků, který si z toho berou poplatky a nějaký procenta. To zní skvěle, Horste. Ono takhle, je z toho teď velký halo, ono se to vešlo i do našeho prvního short škrtu, ale já vlastně vůbec nechápu, proč to nejde normálně. Já vůbec nevidím důvod, proč by stát měl platit úroky ze svýho dluhu jenom přes banky. Takže teď je to taková jako demokratizace státního dluhu. Ano, to skoro jak družstevní kavárna třeba, ale i tak je to jako demokratizace jenom pro někoho. Ano, a ty to nejseš, Peťo. A takhle, je to investice, takže je to jenom pro lidi, kteří mají úspory. Z dat pak research vyplývá, že vysokopříjmové domácnosti ušetří třeba přes jako 20 000 měsíčně, ale hlavně ty úspory rostou, zatímco čtvrtina domácností negeneruje ani korunu úspor. My ostatní si to můžeme aspoň představovat a kdybych teda chtěl investovat, tak proč by mě měl zajímat státní dluhopis? Ano, u investice jakýkoliv tě zajímají 3 základní věci, takovej trouhelník, riziko, výnos a likvidita. A riziko je u dluhopisů malý. Státy obecně nebankrotujou. Likvidita, to znamená, jak rychle to můžeš převíst na cash, když ti třeba klikne pračka, a ta je u dluhopisů vysoká. A výnos? A výnos, ten mi přijde relativně vysoký, navíc podpořený tím, že se to nedaní. Nedaní? Nedaní, ne. V tomhle případě to je takový ten známý trik s korunovýma dluhopisama, kde stát vydává ty dluhopisy po korunách, přičemž daň se zaokrouhluje u každého na 0, takže i když si toho koupíš třeba 3 mega, tak ta daň celkem jsou 3 miliony 0. Což je 0. Ano. Hezky, s nulama se ti počítá dobře, víš. Děkuju, to mi jde, to mám zkušenosti. Takže stát vlastně obchází sám sebe ve prospěch lidí v tomhle případě. Mně přijde, že jsem v téhle zemi vlastně už poslední, kdo neobesírá daně, maximálně omylem. V tomhle případě z toho aspoň něco mají i běžný střadatelé, nejenom ty jako velký investoři. A není to nefér, když z toho nemůžou těžit všichni, aniž bych jmenoval? Tak jako daňové výhody obecně nebejvají moc pro chudý, to je takový kolorit českého státu, na chudý je potřeba přísnost.
Takže státní dluhopis by se dal shrnout jako daňově zvýhodněná demokratizace kapitálu, ale jenom pro lidi, kteří už nějaký daňově zvýhodněný kapitál mají. Asi jo, ale na úkor bank a fondů. Takže, jak se říká, všechno zlý je pro něco dobrý. To je fakt. Every cloud, jako obejít banky, to se vždycky cení. A jaký produkty mi teda stát nabízí, co bych si mohl koupit? Ale úplně v krátkosti tam jsou 3 typy. Je tam 5letý dluhopis, prostě za 5 let dostaneš ke každý tisícovce 250 korun. Pak 3letý, ten má nižší výnos, ale větší likviditu, takže se k těm penězům můžeš dostat každý 3 měsíce. A nakonec protiinflační, a ten tě chrání před inflací, ale ne tak jako ten minulej, protože tentokrát je tam pojistka proti tomu, kdyby byla zase 15% inflace, prostě aby stát neplatil takový rakety jako minule. A víme, kdo si z toho co koupil? To nevíme, ale ministerstvo financí to ví. Takže by úplně klidně mohlo říct, jestli si to kupuje aspoň část střední třídy nebo prostě jenom ty bohatý. Chápu. Ale každopádně vlastně takhle stát vytváří tlak na banky, aby tolik nerejžovali na klientech. Přesně tak. A vlastně je to takovej možná malej první krůček k představě nějakého státního, ať už důchodového fondu, nebo obecně funkčnější veřejné role ve spoření. Ale pozor, tohle není žádná investiční rada, i když já si myslím, že ty výnosy jsou vyšší než na spořících a termínovaných vkladech, ale já nejsem poradce a navíc nejsme v tom podcastu ve vatě. Zdravíme Markétu Biedermanovou. Škrty tímhle vlastně začínají konkurovat investičním podcastům s videoobsahem, tak nám můžete napsat, jestli se vám tenhle formát zamlouvá, abyste nás motivovali dělat ho dál a nějak ho rozvíjet. A nezapomeňte pro nás hlasovat v podcastu roku, protože za tohle si kategorii business a osobní finance podle mě zasloužíme vyhrát. Jednoznačně. Tak díky a zdarec z Brna a z Řetůvky. Čus.